Ahoj ahoj vítáme vás u nového videa na fitness 07 dneska se s Petrem podíváme na další téma téma který už jsme mnohokrát zmiňovali ale je to stále dokola ty otázky jsou podobné a bude se jednat tak efektivně nabrat celovou hmotu. Takže to udam... já nevím <laughs> se na mě podívej to facto, co všechno bude rozhodovat o tom uh, jestli budeme nabírat celovou hmotu začneme ale tvoje oblíbený téma strava. Budeme skrze stravu nejdřív, než se to samé ke cvičení doplňkům a mm -hmm. podobným věcem. Mm -hmm. Takže je tady otázka, je potřeba být v kalorickém nadbytku? To už jsme mnohokrát řešili. Odpověď zní ano. Bez toho to samozřejmě nejde. Ale? <laughs> no ale teď se musím zjistit, že jo? Co je můj, ve své podstatě, kalorický nadbytek? A... To za prvé, asi existují nějaké výpočty, to znám minimálně 6 vzorců na výpočet bazálního metabolismu, po každý se dostaneš k trošku jinému číslu. Pak si musíš připočítat všechny svoje aktivity, které přes ten den máš, to zná pohyby, trávení, jídla, takový ty mimo děk, komunikace s někým se bavíš, máváš rukama. <těk> Dneska máme tu zimu, že jo, všude tak musíš připočítat to, že možná víc topíš, že nemáš těch luxusních 30 nebo kolik se to bývalo v těch kancelářích, 25 stupňů nebo kolik, a že tam třeba o 2 stupně míň, to zná se trošku ohříváš víc, no a pak připočítat ty tréninky, no a k tomu přihodit aspoň 500 kcal navíc a v ten moment jsi v kalorickém přebytku, ale pak taky musíš počítat s tím, že některé ty, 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 ty organismy jsou schopni se rychleji přizpůsobovat i tomu kalorickému nadbytku, tím, že zvýší takzvaně postprandiální termogenezi, takže ten, tu energii, kterou tam máš trošku navíc, ten organismus je schopen se jí částečně zbavovat. Ale to základní je, že bez toho kalorického přebytku to prostě nejde, stejně tak jako nejde hubnout bez kalorického deficitu, aspoň částečného nějakého, ale jsou tam ještě další aspekty u toho, a nechtěl bych, aby to sklouzlo jenom do toho, že se tady budeme bavit o tom, že přihoď 500 kilokalorií, takže kup si jednu hořkou, a ne za teda, to by dopadlo špatně, ale jednu hořkou čokoládu máš 500 kilokalorií do plusu. To jsem chtěl říct, že zase bych nerad, aby to sklouzlo k jenom ke protože já už jsem na to téma trochu alergický. A my jsme, vím. to, jsme, jsme, to tady zkrát zmínili, že prostě kalorický deficit nebo kalorický nadbytek stejně. Já už jsem několikrát ťuknul, víš, jo. Takže už to odkládám. Stejně uh, funguje de facto u lidí, kteří fungují dobře, nemají, ještě ten metabolismus nějak rozázaný a zničený, protože pak tam stoupá spoustu proměných a ve finále ani nejsme nikdy přesně schopni říct, jako kolik máme výdej to, ten den. To, to, nejde, že jo, to je prostě nesmysl, ale hodně, nějak, nějak aspoň nějaký propočet si udělat musím a potřebuju přidat do toho. A, a teď záleží na tom, v čem budu přidávat a jak to budu rozprostírat a, a tedy, protože to bychom tady teď mohli víc polemiku na, na, nad různýma desetitisícema aspektů těch proměných. Takže pojďme se podívat jenom v podstatě na ten základ. A to je, a v tom se shodneme, to je bílkovina. Ano. Takže kolik vlastně přidat bílkoviny, podle čeho to nastavit a kolik vlastně jak, jak, jak to individualizovat pro sebe? Protože někdo, někdo vychází z toho, že máš nějakou hmotnost, jo, takže veme, jakou chceš mít cílovou hmotnost, a mm -hmm. k tomu přidáš vlastně bílkovinu. Ale teď si pojďme říct, podle z čeho to budeme počítat. No, dobře, uděláme to takhle. Takže, uh... Dobře, já jsem, jestli jsem ti zasáhl do. Do koncepce měl to jinak. Rád stahuju ne. a budu mluvit o něčem. koncepce v pohodě, jenom já mi zase napadlo, že kdyby to, písmeno to fungovalo takhle jednoduše, že to bude, kolik přidám, jak si říkal, řeknu si svojí budoucí hmotnost, kterou chci mít ve svalech, tak ono to takhle snadný není, protože aby si nastavil, jo, budu přijímat 2,2 gramů bílkovin například pro nikoho a chci mít 110 kg a budu jít 2,2 gramů bílkovin na kilo nějaký aktivní hmoty nebo čistý hmoty relativně, tak ono to nefunguje, takže budu neustále přibírat k tomu. Vstupuju tam do úplně úplně role, jako je genetika, jako je intenzita tréninku a podobný proměný stagnace organismu. A... Mně vlastně hrozně přijde jakoby, trochu... My máme poradit těm lidem, ale z mé zkušenosti tím, že tohle je můj hlavní obor, no. nabírání svalů nebo hypertrofie, tak to je něco tak jako složitýho. A ty lidi, i když ty dělají, co dělají perfektně, tak ono to prostě jako neroste, tak jak se to tabulkově říká. Jo? Jo, samozřejmě, že ne. To je. Tabulkově, tabulkově možná rostou, do do roste hovězí skot, kde ty tabulky jsou a ty tím vytváříš ty krmné dávky, ale oni mají jedno a to samé prostředí, jedny a ty stejné podmínky. Většina z nich má toho jedno a toho samého fotra, protože v tom stádu je třeba jeden bík. Takže jsou si jako ve spoustě věcí dost, dost podobný a já jsem schopen to tam ovlivnit, a jsem schopen ovlivnit i jejich pohyb, nebo spíš nepohyb, aby mi přirůstali a tak dále. S tím bíkem jsem myslel samozřejmě i toho, i toho inseminátora, který chodí s nějakou vhodnou dávkou vhodného bíka. Ale dneska už se vrací zpátky i, i ta přirozená plemeninba. Ale Tomáš, obrovskou pravdu... Že je to prostě o tom najít pro každého toho člověka, nějaký jeho individuální postup, protože už jenom když řekneme, že přijde Ektomorf, tak těch svalů se tam asi moc nenaplácá za krátkou dobu. Tam, tam může být rád za každý kilo na druhou stranu. Endomorf bude přirůstat docela hezky, ale bude se taky pěkně obalovat. K tomu. Mm -hmm. Takže. Uh, není to tak, já si pamatuju vždycky, jak byly takové ty zaručené návody, že jo, Muscle, fitness a svět kulturistiky a další média. Všichni jsme tomu věřili a všichni jsme to zkoušeli. A pak jsme si říkali, aha, jsem trochu tlustej, ty vole, jsem tady mm -hmm. použil tenhle postup a, a ten druhý zase nepřibral skoro nic. Takže <coughs> musím najít, že jo, ale já, ať, ať jsme konkrétní, pojďme na tu, na tu bílkovinu. Já za sebe bych řekl, že asi mě nezajímá až tak jako úplně ta, ta cílová hmotnost. Mě zajímá ta aktuální hmotnost a, a zajímá mě aktuální hmotnost ne toho ošpekovatělýho celého těla, ale hmotnost aktivní hmoty. To znamená toho těla tuku prostého, protože ten tuk jako fakt nemusím připočítávat a nemusím ho živit bílkovinou. A tady já osobně bych šel asi kolem 3 gramů. Na kilogram aktivní tělesné hmoty, pokud by to měla být anabolická dávka, ty určitě i víc. To ne, jako, ale nebo mě úplně překvapuješ. Nebo se mě překvap... No to Bavíme hoď... se o nárůstu svalové Buď už hmoty. seš tak moc dlouho, sem, <laughs> ne, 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 <laughs> jako ne, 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 ne. Jako ne, ne. tom natáčení, ale že, že i ty seš, jako zastáncem tolik jak kilometrů nesí bílkoviny. Ne? No, ale bavíme se o nárůstu hmoty a bavíme se o aktivní tělesné no. hmotě. Jo. To znamená, že když přijde 70-kilový 70 kuk, a bude mít na sobě 20 kilo tuků, takže mu tam zbyde 50, že 3 gramy, nějakých 150 gramů bílkovin, což ve svý podstatě, když se veme celá hmotnost, tak jsou dva, ale v přepočtu na, na, kilogram aktivního jsou to tři, takže myslím si, že se to jako moc, moc jako nemění, ale, ale bez toho to asi, asi nepůjde. A teď jsme u té další proměny, to je věk, že? to je další samozřejmě problém. Z hlediska bílkoviny nebo myslíš, že progresu? Progresu. To ano. Protože kolikrát... na druhou stranu, promiň, že jsem do toho skočil, ve chvíli, když 60 kilový chlap třeba chce rozhodnout, že bude cvičit a bude jíst ty tři gramy toho, té bílkoviny na kilogram aktivní tělesné hmoty, použije to vůbec, je schopen ten organismus to využít při té nižší tvorbě testosteronu a nižší tvorbě růstového hormonu a tak dále v tomhle věku. To je ta další věc. Jednak jako moc, nebo co, co mám takový jako lidi, kteří jsou i starší a neberu teda 70 letý, ale třeba beru přes 50 let, tak jako i pro ně jako třeba přímo 3 gramy bílkovin jako na nějakou aktivní motu jako není moc, co dokážu sníst ani kolikrát. No, oni fakt se musí právě. jako s tím bojovat. Ale nicméně tři gramy už pro ně jakoby není tak jednoduchý třeba jako prostě pro mladý kluka. To tak, tak jako... na, naštěstí se to dá, ta, ta bílkovina zrovna doplnit poměrně slušně i, i, něčím, co asi proti čemu nebudu mít výhrady ani já, když se máme dobrý, nativní protein, hezky vyrobený, tak, tak nevidím jediný důvod, proč ho tam prostě v ten moment nepřidat. A ale asi tahle ta věkovka není jako úplně na programu dne, protože tam je že to ještě malinka to složitější, že tam u lidí nad 50 let, kdy na jedné straně je větší riziko sarkopénie, to zná ubytku svalové hmoty, na druhé straně větší riziko vzniku onkologických onemocnění a rychlejšího stárnutí, takže tahle ta věkovka a tady to jako nějakým způsobem vytitrovat je, je docela složitější, takže to asi, to asi dneska úplně řešit nebude. Ne, vzal bych to asi jakoby, taky na střední průřez v ale tak když se zastavíme, ať to uděláme postupně, tak mluvili jsme o tom množství bílkovin, mm -hmm. která je prostě nejzásadnější a je to hlavní stavební složka prostě proteinů nebo prostě svaloviny, Všeho vlastně. Na to. Že... Všeho. A ty jsi říkal kolem 3 gramů aktivní na hmoty. kilogram aktivní tělesné hmoty. Tak. Uh, souhlasím, ale uh, když se budeme bavit o holkách, tam bych třeba se držel vnitř... kolem 2,2. Ano, ano duba. tam bych šel výrazně. Tak, já jsem chtěl říct dvě. Že tam jsme to výrazně předávkovali, protože řekněme si na rovinu, že děvčata jsou hormonálně na tom trošku jinak než my. A nejsou schopni možná ani takto velké množství bílkoviny využít. Ale teď si pojďme říct ještě jednu věc. Jo, že Ono jako moc studií na tohleto téma neexistuje, mm -hmm. jo, který by řekli, je to přesně takhle, nebo tady máme takhle velkou a takhle validní studii, která by řekla pro ženy v tomto věku tolik a pro chlapy tolik. ale jako moc nevyplatí tyhle ty studie asi dělat. To se nedají prodat. Jednak a jednak jako i ženy mají prostě určitý množství každá z nich jakoby testosteronu a každá ho může mít malinko jinak. Ano. Že? To jsou i takové děvčata, které prostě mají vyšší, množství testosteronu. A, a mají ještě vyšší než chlapy, ale to už není jejich. <laughs> ale můžeme to zase schrnout v tom, souhlasím s tím, co říkáš, že ve finále prostě 2,2 až 3 gramy prostě je úplně... Pokud ty lidi nemají nějaký zdravotní obtíže, tak je to bezpečná, není, není problém jako ta dávka ujíst za mě spíš o tom, že když už se jako blíží lidi k těm 3 gramům, tak fakt bych jako hodně přemýšlel o proteinech. Protože strávit jakoby pevný jídlo a třeba jenom v mase prostě 3 gramy, to je prostě docela složitý pro ten organismus. A Někdy jsou, jsou takový masožrouti, to... který prostě jsou schopní sníst. No jako... počkej, on se ten soumrak těch masožrů. já když to tak sleduju, to nové náboženství, který tady je v rámci výživy, tak já se obávám, že to budeš úsmíkan, ty vole, za ekologickým vozem na elektrický prou. chvíli, když řekneš, že jíš maso, tak tak ti možná jednou někdo za tohle jako bude chtít popravit téměř mm. úplně. Dobře. Víme, že prostě potřebujeme určitý kalorický nadbytek. Ano, že potřebujeme i anabolickou dávku bílkovin. Ano a že je ideální vycházet z opravdového reálného složení těla a počítat to v gramech na kilogram aktivní tělesné hmotnosti, já, nebo hmoty, e, protože já si pamatuju tu dobu, kdy vlastně tady ta masově kulturistika a fitness začínaly, protože před rokem 80 to byla fakt okrajová záležitost, a ve chvíli, kdy měl někdo trošku víc svalů, tak, tak všichni málem padali, padali z nohou a přemýšleli, co to je. No a pak všichni chtěli být rychle veliký, že jo, tak se vyžrali a nosili ty obrovský mikiny no limit a te teď, chodili a jako dávkovali si ty gramy bílkovina, nedocházelo, že, jim, že je víc než pomalu třetí na jich těla je sádlo, že jo, takže nebo tuk. No oni se hlavně ládovali sachary, a na tolika bílkovin, no, nemám no, no, pocit. No, no, já, no, to... no, protože se to tehdy psalo, že, ne, že vlastně ne, důležitější než bílkoviny jsou sacharidy, že prostě musí jíst tuny sacharidů, sacharidů, sacharidů a nám to samozřejmě nedocházelo. Bylo to divný, ale ale nedocházelo nám, že když to psali teda v Muscle Fitness, tak to muselo Tam bylo se stalo hodně věcí. A tím vůbec nic proti to, pro mě to byla jako by Bible taková, ale spoustu věcí prostě je tam úplně trošičku postavených na hlavě. Ale ten na druhou stranu je vidět, jak ta výživa se stejně vyvíjí, že jo? to je prostě tady, když to vezmeš i historicky, vlastně ten 8, před 89. rokem, tak ta zásadní ona byl tvaroh, jo? To... Dneska všichni nad tím ohrnou, no, že blbě stravitelná záležitost a tak dále, ale to byla ve své podstatě taková ta nejdostupnější, nejlevnější bílkovina, relativně hodnotná, která byla pak bylo hovězí maso pomalu, co si já vybavu, víc jako ceněný než kuřecí, a pak bylo, pak bylo kuře. A tohle to byly jako ty hlavní typy bílkovin, které byly o proteinu, a tak to si mohl někdo hmm. nechat jenom zdát, to měli možná elitní sportovci jim to přivedli z toho imperiálního západu tehda. Někdo, ale to bylo tak jako maximálně Aj, tak všechno. to bylo koncentrát mlíka většinou, nebo tak, jako takový ještě obyčejný. A tak oni už to uměli tehda. No co vím, tak každý byl na tom umyvadlem s tím. Jako. To no. je to je jedno. <laughs> to je jedno. <laughs> uh, dobře, nicméně je tam teda uh, další podkategorie, bavili jsme se i o sachredech, takže de facto rozložení makroživin je taky svým způsobem jakoby zásadní v tom. Bavili jsme se o bílkvinách, že prostě to je základ. Tak. Brát prostě bílkvinu jako ty cihly a pak tu máme sachrdy jako palivo a tuky jako no. palivo a jako hormonální profil taky. A každá buňka, že jo, mozek, všechno, všechno, tohle to je o tucích a s nima musím prostě v tom jídelníčku počítat taky, jenom se tady asi teď jako na nás budou zase všichni zloby, že tady neřekneme nic konkrétního, kromě 3 gramů bílkovin, protože někomu prostě bude vyhovat ta, ta, někomu, kdo má větší metabolickou flexibilitu, protože se permanentně neláduje něčím od rána do večera, a dokáže lépe využívat tuky jako palivo, tak mu třeba bude vyhovovat i větší zastoupení tuku v jídelníčku, ale někdo bude potřebovat prostě víc sacharidové jídelníček. Znám takový lidi, když omezí množství sacharidů, tak najednou padají dolů výkonnostně, mm -hmm. dolů i se svalovou hmotou a tak dále, protože ten organismus je v uvozovkách naučený na to spalovat dominantně glukózu a na masnou kyselinu ketolátky si vlastně ani téměř vůbec nešáhne, takže vlastně je nucen neustále se zásobovat obrovským množstvím sacharidů, což ale sebou nese i určitý jakoby další zdravotní rizika, následně ty, ty bomby že v těch sacharidech, to znamená to vyčerpání slinivky, inzulínovou rezistenci, tousnutí. a a to znamená za mě je to i o tom trošku víc přemýšlet i u toho budování svalů, protože to děláš to leta, tak jako přibrat 25 kilo a pak s hrůzou zjistit, že z těch 25 kilo je 18 kg tuku. No to, no? No. tuku a plus ještě voda, těch svalů, no, to no, v finále jsou třeba 2 kg. Dobře, já jsem chtěl říct 5, no, dobře. No. Takže to není úplně ideální, že to je potom, máš tři měsíce zase práci to sundá dolů, ale za ty tři měsíce sundáš i ty svaly, které ti tam přibyly, že to neudržíš Při takovýmhle obrovským jako spalování. To znamená, je, je potřeba i pracovat s tím tělem tak, aby fungovalo fakt jako efektivně a aby nejelo dominantně jenom na, na glukózu. Takže ne, nemít z toho strach, že ježíš, tak když jako budu mít nějaký delší třeba okno, kdy nejím třeba 12 hodin, nedej bože, si, si na nic nešáhnu, že by mi to jako dělalo zlé, nebo že když mi nechám i ty svačinky i v rámci budování svalů, že by to byl nějaký jako zásadní problém. Já si to jako úplně nemyslím. Nicméně můžeme to vlastně zakrohovat tak, že my se asi shodneme, že bílkovina pro ně je, je pro, oba, ty, jako pro, oba, tábory, ať ty více tukové nebo ty sachredové, vždycky to zásadní, pokud chcete budovat motu. A pokud už lépe fungujete na tucích nebo na sachredech, už je o tom si to vypozorovat. Tak, to prostě není a... nejde říct vlastně nějaká jasná představa toho, jak by to mělo být pro každého. Tak a teď si pojďme říct to další, jak ty bílkoviny rozložit. Za mě to je prostě od rána pokud buduju svalovou hmotu a chci roztočit mTOR a chci budovat, tak, tak nemůžu si ráno dát vločky s mlíkem a první bílkovinu až někdy v poledne. To je nesmysl. Že? To znamená, já už v tom prvním jídle potřebuji 30, 40, 50, 60 gramů bílkovin, podle toho vlastně kolik těch bílkovin na ten den potřebuju, abych rozjel anabolizaci. Pokud tam ta bílkovina není, no tak ty zhovna byč neuplete že? Z, těch, z těch vloček a z toho mlíka toho moc nezískáš. jako pardon, já jsem tady udělám teďka odbočku, já bohužel po těch 30 letech, kdy tu práci dělám, tak mě neustále překvapuje, když mi někdo řekne, no, mám tam jogurt, ne, to je bílkovina. A všichni jsou strašně překvapení, řeknu, no, jsou, jsou 3 gramy ve 100 gramech, 4, když jako, tam je trošku víc sušeného mlíka, se tam přidá při výrobě, ale víc, tak všichni koukají, říkají, to, to je, říkaj, co, to je přece, vždy nám to všude říká, že to je zdroj bílkovin, říkám, no je, ale dost blbej. No, nebo řecký jogurt, dobrý, a tam už Řecký se bavíme. jogurt už je trošku něco jiného, že jo, skyr, islandský jogurt, tam už se bavíme o 12 gramech, to už je něco jiného. Ale vím, o čem mluvíš, jako souhlasím, a setkám se s tím samým, prostě lidi mají mlíko běžný jogurt za bílku, nebo její produkt, říkám, tak to prostě není. No, já říkám, že to je luštění na vesví. Podstatě, <těji> protože když se podíváš na ten nutriční profil množství sacharidů, množství bílkovin a množství tuku, tak se to mnohem víc blíží. Ale, ale bylo to hrozně častý. Jako, i, když jsem se zeptal, jakoby, co teda snídáš, tak vždycky tam byl na a jogurt. No, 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 ano. Tak jako ano, může to zůstat, ale k tomu třeba přihodit. Mně se strašně líbí ty vaše snídaně, ty vločky, ty kaše. Že? A k tomu ty míchaný vajíčka, to je pe, pecka. Pecka, jo. Mně se to hrozně líbí. Já mám, jako mně se líbí dvousložkový snídaně. Aha. Že máš kus sladký a kus slaný. To zmišlí, jo, to jako je jako, fajn. fajn. Já to mám jak jako, nikdy to tak mám rád, ale jinak, jinak ty bílku jako na, na ráno jako nahodím prostě uh, proteinem většinou. Protože kolikrát, jako už, já už jsem tak přes, i když mám vajíčka ráno, tak nejsem schopný úplně ráno to jakoby kolikrát pozřít. jasně tak, to je o tom, že si, si s tím nějakým způsobem poradíš, ale ta bílkovina tam prostě v tom jídle být musí. musí a teď to o tom ještě kolik máš ráno času a tak dále a tak dále. Já třeba nejsem rozhodně zastáncem toho, jak se říká, musí stát a hned se, hned se nadspát, což za mě je úplně byl zvlášť, že tam chodí s plovacíma blánama. Uh, myslím taky to, jak jsi ještě v tom, v tom stavu. A to je jako nejkratší cesta k tomu začít přibírat to, co přibírat nechceš. Že? Protože dneska já miluju obor chrononutrice a chronobiologie a prostě hold člověk, když stává moc brzo ráno, ještě stává do tmy, do zatemnění místnosti, tak stoprocentně má pořád vyšší hladinu třeba melatoninu, což je ale hormon, který u 50% minimálně lidí, co jsem našel, dělá inzulínovou rezistenci. Takže ráno se ládovat v momentě, kdy ten melatonin ještě není úplně odbouraný, tak není úplně ideální, takže spousta autorů dneska říká snídat nejdřív hodinu až dvě po probuzení. Dokonce někteří ještě říkají dvě až tři hodiny po probuzení. Až jsi jako opravdu ve stavu, Kdy ten organismus je schopen trávit a je schopen ty živiny efektivně využívat. Takže rozhodně to není o tom stát a nahrnout do sebe jídlo. Pro mě spíše je příznak, a to se týká i budování vlastně svalové hmoty. V momentě, kdy ráno vstávám a mám hlad, tak se mi něco v tom spánku nepovedlo, což znamená, že pravděpodobně jsem se mi ta spotřeba trošku zvýšila, to znamená, já jsem tak dobře neregeneroval a proto mám ráno ten hlad, takže ten hlad po ránu pro mě by měl být jako varovný prst toho, hele, ta regenerace asi nebyla úplně dobrá, měl bych s tím něco udělat, uh, udělat jinak. Těžko říct s tím, zatím nebudu ani polemizovat, ani se mi nechce úplně souhlasit. Takže Tam ty studie ne... jsou, prostě ten to, že hlad jako... ráno, když se budíš a máš okamžitě hlad, a máš větší hlad třeba v průběhu celého dne ty čísla. Když to vemu statisticky, jako když jsme na to odbočili, tak když blbě spíš, tak si rozhodíš hormonální regulaci pocitu sytosti, pocitu hladu. To souhlasím, to tak Tak, ale spálíš v noci statisticky průměrně o 100 kilokalorií víc. Ale díky té hormonální nerovnováze o 250 kilokalorií za ten den víc sežereš. Takže ten hlad po ránu, pokud se jakoby opakuje, nebo respektive je častý, tak by mě, měl být takovým tím varovným signálem toho, jako hele, jako není třeba ten spánek špatný, nebo nenaládoval jsem se před spaním, nezvýšilo mi to tělesnou teplotu, nespal jsem trošku, už dostal jsem se do těch hlubších spánkových fází, vyloučilo se mi dostatek ústového hormonu, a teda, a teda, a teda, jo, to znamená, ve chvíli, kdykoliv ráno mám tu nepohodu něčím způsobenou, a je tam i ten vyšší hlad a potřeba jídla hned po tom, co jsem se zbudil, tak, tak, pro mě to je spíš taky jako začít přemýšlet o tom, jestli jsem si nezabil tu nej nejlepší část toho dne, kdy to roste vlastně a kdy regeneruje, kdy to tělo se čistí a, a teda. Jo, minimálně je to zajímavé. Se vybavuju, jestli já mám hlad. Já málo dělám jako hlad po No, vidíš, ale já znám no. lidi, kteří mají, ale většinou taky. A těž, jako je to o tom, že fakt jako spějí málo, anebo spějí blbě. Víš, on taky lidi říkají, to já musím mít rozběhlej ten metabolismus, úplně neuvěřitelně mám takový hlad. No to máš, ten běží ani v noci nezaparkuje, že pravděpodobně. Vy běží furt, až narazí dost jednou. Nicméně, ale když se vrátíme k tomu, když se bavíš jako ideálně sní za třeba hodinu až dvě po, po, probuzení, tak je to pro mnoho lidí dost nereálná věc, že jo, prostě. Včetně mě já taky jako jim v No, ho, než já tak odhoďku hoďku po probuzení jim, tak no, než jim. udělám ty věci. <laughs> Dobře, ale já stávám ve čtyři, že jo. Uh, já jim třeba ty dvě hodiny, mě to vyhovuje, já jsem si na to vím, i tři často, mm. ale jako fakt čekám, až ten, až ten hlad přijde. Tam jde asi o to, kdy jakoby máš nastavený ten režim, že jo, pokud prostě víš jako já, že já potřebuji názenej na, na trénink, potřebuji tam mít dvě hodiny to te, prostě. te ten rozdíl třeba mezi náma. Aha, proto, aha. Proto, že mě to strašně vyhovuje jít si zacvičit ráno a úplně nalačno. A ono je to taky tím metabolickým profilem, který mám já prostě s tou aktivní hmotou. To já jsem starý. Takový... Já mám jiný. To jsem nechtěl zjistit, že jsi starý. <laughs> ne, už nemám rozhodně žádný ambice, jako, že bych... Čekal, že budu vypadat jako tý. ani nechci, že ani do té posilovny se mi zase nechce. Mně spíš, jakoby, co přijde jako extrémní, je prostě snídat typu, prostě nestíhám, a hodím si prostě do vody s rozmixou syrový vločky pro ten a vypiju to během jako pár vteřin. Což je, jako je hrozně častý. Tohle. To si chce zvracet. No, to mě taky vždycky, ale tam se obávám, jako, že to proto tělo nebude nic jako ne, úplně optimálního. No, no, už to vyřešili soudruzy, přece jinak. <laughs> no, nic neví, že je revoluce ve stravování, že jídlo už se nekouše. Je to, jídlo se pije přece. To teď rozmixovali, vločky. No, už ti to dají, že jo, instant, jo jako hotový, nasypeš, zašejkruješ, Aha. vypiješ, pobliješ a jdeš, po případě v práci posereš. No ale nicméně posuneme se dál, protože my jsme furt toho prvního odstavečku malýho. Jako, ale shodneme se na tom, že v momentě, kdy ti to jídlo nedělá dobře, dostáváš se do stresu z toho jídla, ano. tak z něj přibírat prostě nebudeš. Budeš, tukově. Uh, jo, to, tak jako dobře, nebudeš přibírat tu svalovou ne. hmotu, po který tak toužíš. Tak. To je pravda. A to, když si to, jako, když jsi to načal, to téma, tak je to mimochodem jedna z hlavních problémů u mnoha, dneska už asi nejenom mladých, ale většinou lidí, kteří chtějí svaly, že nemají chuť jíst a přebíjí to přes nechuť, prostě to tam jako lahadujou a to je tam největší chyba, co já nemám chuť, už nechci jíst, je mi blbě, zhrád jsem žil, ale to do sebe hrnout protože musím přijmout ty kalorie, prostě takový, jinak nebudu. A no. tohle je hlavní problém, a to se tady můžeme asi oba zmínit, že to je prostě za mě největší blbost. No to je. zničit vůbec žaludek a, a... Tak samozřejmě první, první, co mě tam napadlo, proč, proč, to tak je, tak je, hele, tohle vypadá jako trošku stresovější život, takový jako, že to tam, že letím tím životem a teď nemám ani prostor to do sebe nadspat. Takže to by stálo jako za to se vůbec jako zastavit nad tím, protože shodneme se asi v tom, že když letím životem, tak ty svaly mě budou spíš obtěžovat. To znamená, to organismus je rozhodně nebude chtít budovat. A, ta druhá věc je zamyslet se nad tím jídelníčkem. Jestli není příliš jako objemový, jestli třeba není příliš sacharidový, málo tukový a, a, a td. takže... Já jsem tě chtěl zastavit u, tý, u toho prvního bodu, že ta rozlítanost, nebral, nebral bych tohle to moc obecně na lidi. Tohle dělají nejvíc fakt jako takový ty typy kulturisty, chci být velký kulturista, obětuju tomu maximum všechno, i když ten čas na to mají, na svůj život, no. nejsou úspěchaný, protože pro ně jenom jídlo cvičit, jídlo cvičit a maximálně práce. Takže to je jen o tom, že vlastně oni mají svého trenéra a ty řek, musíš prostě, že je velký, prostě budeš jíst. I když nechceš, budeš dvakrát tolik jíst. Tady je ten problém. Aha. Tam, tam nikoho nezajímá, jestli posloucháš svítilo. Tam jako bohužel x lidí... Prostě chceš uh -huh. být velký? jez, yes. Nezajímá mě jako víc. Uh -huh. A pokud to nesníš, tak nebudeš velký. A když... Tady už je ta psychika, když takhle v uvozovkách za mě bohužel trochu jako byla bylním lidem, kteří jsou tímhletím jako... trochu jejako, nemocný. Váš! Váš! Já, já to řeknu. Je, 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 je to tak prostě, jako... Hele, já jsem den denně mezi těma lidma. A, a bohužel, já to, prostě, to, to Tohle nejde říct jako jinak. Ty lidi nejsou normální. Když vidíš, jak se chovají, jak přistupují k určitým věcem. řekl, že nejsou v, v pořádku. No, není to v pořádku. Tak. Normální, no. co to je normální, že to je. No, tak to je jako normální je dneska? A to nechci moc jako už rozebírat. Jenom jde o to, že prostě asi za nás oba, prostě když je mi blbě, nemám absolutně hlad. Já bych to, já se k tomu vrátím. Tak aby jsme takové. v tom udělali. Dobře. Udělali pořádek. A to není moje, to, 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 to řekl pan profesor Maximilian Kašparů, že normy si tvoří lidi, jestli to říkám správně. To znamená, co je normální, to asi neposudní, ale je tady přirozenost. A prostě rvát do sebe jídlo v momentě, kdy jako fakt ten organismus ho odmítá, tak není přirozené. A vždycky to signalizuje, že něco je špatně. Oni ty lidi vypadají zdravě, když se na ně podíváš, tak to <laughs> Přirozené je vypadat zdravě, ale... Ne, no. no, to bylo ironie trochu. Já vím, já vím, já jsem to pochopil, ano. Ale uh, asi se tady posuneme dál. Posuneme, no. Puseme se ke cvičení, anebo chceš ještě k té stravě něco tam dodat? Ale já asi, asi nechci, já si myslím, že ty atributy toho jídla, ať už se snažíš hubnou přibírat, držet zdravý život, to zná ty základní požadavky na kvalitu, zpracování bla, časování těch jídel, ty, ty zůstanou stejný, jenom se budeme lišit prostě v objemu toho jídla, v energetické vydatnosti, v množství jednotlivých makroživin, ale i mm -hmm. mikroživin a dalších. Ale, ale jako za mě nikdy asi neřeknu, tak jestli to průmyslový svinstvo, protože to možná má něco do sebe, no nemá to do sebe vůbec nic, ale... ale uh, je to v podstatě o tomto nějakým způsobem nastavit. Šel bych o kousek dál už teďka. No. Já teda možná ještě, já jsem si to ale ještě bych se vrátil úplně na začátek, jenom v no. rychlosti k tomu kalorickému nadbytku. Dejme no. tomu, že aby jsme jenom poradili lidem, když už teda mají v ozovkách něco na sobě vypozorovaného, nějaký prostě náčet prostě kalorií mm -hmm. a odpíchneme se, nebudeme rozebírat kdokoliv, odpíchneme se od toho, že ty lidi mají tolik kalorií, že nenabírají tuk. Mm -hmm. Ani nespalují, jsou na nějakém jakoby normálu. To znamená, no dělej všechno, proto spí, trénujou dobře, v a všechno, nenabírají. Tak by měli ještě, dá se říct, na, na jít kaloriemi nahoru. Ty jsi zmiňoval, že bys doporučil 500 kalorií navíc přidat. No. Jo? jo, Tak bych od, Tak, oproti tomu, co si tam tak nějak spočítám, že by bylo, já bych asi nešel, teda když už jsme to rozpitvali, asi bych se podělal na ten svůj jídelníček. To znamená, je to teď mám nějaký bod nula, vím, že nějak se stravuju, a ta váha buď stoupá, klesá, anebo drží. A já si potřebuji zjistit, kolik vlastně čeho mám. Bílkovin, tuku, sacharidu a jaká je energetická hodnota toho mého jídla. Protože pokud mám tu hodnotu plácnu v rovnováze, to znamená jim plácnu 2500 kcal, váhu mám stabilní, pravděpodobně moje tělo s tím letím hospodaří, tak půjdu na 3000. Mm -hmm. Tak to asi tímhle způsobem. Což nejde udělat ale směrem dolů, když se snažím hubnout před 1200 a jsem stabilní, no tak z toho už ubírat nic nelze. Uh, jenom uh, já s tebou souhlasím, ale vraťme se, občas máme tendenci zkouzávat, že to dělají hlavně kluci u hmm. samozřejmě těch 500 kalorií bude už trochu nevíc. 300. Nový. 300, ale já furt tu kulturistiku, protože to je takový klučičí sport spíš, no tak. Pojďme vím, uh, <laughs> že nejsme genderově vyrovnaný teďka, ale no dobře, tak, tak ano, Jo, takže... 300 až 500. Kdyby se některý z hochů považoval za dívku, cítil se jako dívka, tak prosím, plus 300. A děvčata samozřejmě zhruba plus 300. Tak A teď je to v pořádku. Úplně. No, ale pokud se děvče cítí jako chlapec, tak, tak bych plus 500, 500 tam nedával. No. <laughs> tam bych nedával ani u plus 500. <laughs> A já jsem takový viděl, kterým by se hodilo plus 500. Jo, jo. A těch bych se bál. I. Uh, dobře. A i fousy měli. Ale možná ještě než... Ale jo, půjdem ke cvičení. Já jsem přemýšlel si na doplňky stravy nejdřív, ale... Co učeš? Však... Dobře, pojďme se ze stravy jako takový přesunout ke cvičení, který je naprosto, pokud si svalit, je to jedno z nejzásadnějších věcí. Bez toho cvičení tam nedojde žádnému stimulu. Ne. Představ si, že ne. <laughs> a já furt ty vole ty tři gramy bílkovin na kilo a furt a zdívím se, že nic neroste. To musíš cvičit. No, měl bys, no. Ježíš, mar, no tak to radši žádný svaly nechci. Uh, Já myslím, že to vymyslel Zuckerberg už jako v té metě nebo v, v tom metaverzu, že, že se budeš te... že to poroste za tebe. Ne, ale třeba nic jednou, dobře. ale... Tak, tak jo, tak dobře, tak se shodneme, a že asi teda cvičit se musí, dobře. Tady jsou... A hodně? Jak uh, do? <laughs> dobře. Co je hodně, že Ano, co je pravda, výsosti. Tady mám podotázky, kolikrát týdně cvičit co kdo snese. <laughs> to bych úplně jako... To je zase, to je zase... Nerad odpovídám na tyhle věci tím, že ještě tohle je můj hlavní obor, prostě stačí čtyřikrát nebo musíte pětkrát. Zase je tam tolik proměných. Nikdo... Ale pojďme, pojďme říct, nějaký číslo říct musíme a pak o... rozkošatit pět, aspoň pět. pět. No počkej, tréninku. aspoň no, když začínáš, tak Dobře. Začátečník by měl začít tři, tři tréninky. Jo, pokud prostě míně tři tréninky, bohužel jakoby nepovede k nějaké adaptaci a k tomu navyšování furt. Tak, řekl bych, že to zásadní, co tam je, právě sledovat tu adaptabilitu organismu, to znamená vnímat, jestli skutečně ten organismus jako zvládá se vracet zpátky do normálu a přistavovat něco k tomu, Což znamená, že když teď zvednu 20, tak příště to bude 22, a za další týden 14 to bude 25. A td. teď nemluvím, prostě mluvím o, o tom, že ten, ta výkonnost se zvyšuje, že v momentě, kdy to zůstává stát, naopak mám pocit, že tu pyramidu schazuju dolů že mě ty svaly bolí, že se vlastně nic neděje, no tak pravděpodobně jsou to všechno příznaky toho, že buď jsem to přetrénoval, nebo jsem tomu tělu nedal dostatek regenerace, ať už ve formě jídla, nebo dostatku živy, nebo ve formě spánku, nebo ve formě dostatečně dlouhých třeba pauz mezi, mezi jednotlivými tréninky a tak dál. Takže já s tebou naprosto souhlasím, že tady zase říct nějaký paušální číslo pět tréninků a 60 minut týdně, že je ideální, prostě to, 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 tak není, pak se dostaneš do složitějšího období, třeba psychicky náročnějšího v práci a zjistíš, že to, co jsi zvládal před 14 dny, úplně bez problému, tak teď díky tomu, že máš prostě vyšší stresový zatížení, třeba horší spánek, celý den seš v daleko větší tenzi, takže vlastně nestíháš, takže bys tomu zase ten trénink měl přizpůsobit a teda, takže já vím, že ve 20 letech se špatně, nebo 20 letýmu se špatně říká poslouchej svoje tělo, ono ti, ono ti, napovídá, protože úplně zblblej, že se spousty dalších jako věcí, které si přečte. Ale aspoň těchto těch pár věcí, to znamená to, jak se cítím, to, jak zvládám ty tréninky, jestli pocitově i, i, opt, i nejen pocitově, ale i, jak se tomu říká, objektivně, ta výkonnost prostě stoupá nebo nestoupá, pak je tam strašně častý to, že když to zač, cítím, že to jde, že jo, tak přidávám, přidávám, až to slítne dolu, jo, mm -hmm. totálně, protože to prostě zadřu, přetrénu a pak zjišťuju, že měsíce plácám někde úplně, úplně na dně, protože ten organismus to nezvládal, takže uh, já vůbec ani nejsem proti tomu, aby člověk, když začne, tak si vzal někoho, kdo tomu rozumí, a kdo dokáže třeba i to počáteční nadšení trošku přibrzdit. A řekne: Hele, jako Bacha, neblbni, musíme postupně kruček po kručku, protože ty vole, když chceš jezdit na závodní motorce v okruhy, tak si taky asi na tu mašinu nesedneš rovnou a nebudeš na tom okruhu lítat, protože jsi mrtve, že jo, v ten moment. Takže jako fakt postupně, zvlášť když ten člověk o tom posilování nic neví, 20 let seděl za kancelářským stolem nebo nebo se hmm. rozhodl v 18 letech, protože viděl film, takže bude jednou veliký kluk, tak uh, asi asi ten odborník tam bude docela teda na místě. Ono, kdyby to bylo tak jednoduché, tak ty vrcholoví sportovci nemají trenéry, že jo, to, navíc už mi říct, to děláme 20 let, my už to všechno víme, všechno známe a furt mají trenéra, že jo. Kdo to vidí z toho vnížku trošku a, a vnímá toho člověka dokáže mu říct, teď přidej, teď uber a, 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 a dokáže s ním i pracovat jako s člověkem, hlavně ne tím stylem, jak jsi říkal před chvílí, teď je velké to zežer všechno. Hmm. Uh, je to tak prostě, vždycky tak. základ toho a to je ta past, je poslouchat svý tělo, protože nikdo vám neporadí tak jako vaše tělo, ale bohužel pokud jste dnes znalý člověk, kor ještě mladý, natěšený klučená, tak ten prostě neví kolikrát, kdy už je uh, dost je příliš, takže tam dávat dá velký pozor. Pojďme to ale schrnout, kdybychom tady brali každou uh, skupinu lidí věkovou a rekreační sportovce a profi blávla, to je jedno. Prostě, když máme takový zlatý střed, lidi, kteří prostě chtějí budovat svaly, kteří to myslí vážně, tak vždycky se úplně ta optimální cesta většinou mezi 4 a 5 tréninkama týdně. Na tom si myslím shodneme. Pokud vaše intenzita tréninku je opravdu na vysoký úrovni, to znamená, že fakt jdete k hranici selhání v plném rozsahu pohybu, nebo se snažíte jít až za ní s těma intenzifikačníma technikama, jdete v na krev, tam vždycky jakoby fakt 4-5 je max, co byste měli udělat, protože jet jakoby na krev 6 tréninku týdně, týden po týdnu, akorát vede k tomu, že se prostě uděláte krok zpátky. Jo? A bohužel, když neposlechnete to tělo, tak se budete plácat v tom, co říkal Petr, budete se akorát zhoršovat a přijde se stagnace a to tělo bude de facto na tom ještě hůř, než bylo. Takže tam vždycky mít na paměti to, že ty svaly skutečně rostou až v době regenerace, nerostou v době, prostě, kdy trénujeme. Potřeba... No, pak to se rozpadají. Tak. Dáváte tomu stimul, aby, aby ta adaptace mohla propuknout, ale vy musíte prostě, jak jsme říkali, mít dostatek pak je živým, včetně bílkovin, spánku, regenerace, abyste se mohli být schopni posouvat. Pokud se rozbijete, Fulzovka potráte ty vlákna natolik, že nejste schopný to dojíst, dospat to, uregenerovat to a znovu dáte trénovat, tak ono zpočátku ten šok může být takový, že se je člověk zlepší. Ale je to tak krátká doba, když z dlouhodobě horizontu se bude jenom zhoršovat. Takže vždycky ten sval se musí minimálně z 90% zregenerovat. Ale ty. mě tady napadlo totiž jedno, protože ty máš psa, já mám psy a tak dále, a ty psy taky nějakým způsobem cvičíš, něco od nich chceš. A toho psa taky prostě nemůžeš zahltit tím, že furt po něm něco chceš a nakládáš mu a chodí s ním denně na cvičáka a řeší s ním, aby, protože ten pes taky ho to přestane časem bavit, taky se unaví, přestane vnímat. Že? A to, to je to stejné, já potřebuji dělat s tím tělem, já do něj nemůžu furt kopat a nemůžu mu furt říkat, dělej, makej, makej a ještě víc a ještě přidej. ta kapacita není neomezená. A to už ty říkal krásně. Vůle má, nemá limit. Tělo ano. A prostě to tělo se zastaví a všichni sportovci vědí, že to je ten jeden z těch největších strašáků, je, je to přetrénování se, to znamená to, když to jako fakt přetáhnu a bohužel to se děje za mě v těch obdobích, kdy vnímám, že to jde nahoru, takže ta euforie je tam tak obrovská, mám pocit té nezranitelnosti, takže pak to někde spadne. A, a nebo v momentě, kdy to nejde, a já místo toho, abych si odpočinul, tak prostě ještě přidávám a ještě přidávám po tom, jak ti ukážu, že jo, kdo je tady pánem, no pánem je to tělo, že jo? vždycky je pánem tělo. Takže já s ním můžu spolupracovat a proto jediný, teda, co může s ním spolupracovat, proto ho potřebu poslouchat. Že jo? Musím to umět a když to neumím já, tak od toho tam mám toho, toho zkušenějšího, kdo mě vidí zvnějšku a už na mě pozná, hele, jako jsi přetažený, nebo dneska to vypadá dobře i podle toho, co jsi říkal, podle toho, jak vypadáš, podle toho, jak vypadala rozcvička, tak dneska zkusíme naložit. Hlavně jako pro znalý oko je to dost čitelné. Už to, jak vizuálně vypadá to tělo, no. to strašně snadno poznat, ale pozná to člověk, který je fakt zkušený. Jo, trénik, jak trénuje člověk, je jedna věc. A už tam to jde vidět nějaká, nějaká pochybnost toho, jestli to tělo je dostatečně zorient, zregenerovaný. Pardon. A pak je druhá věc, pokud si kontrolujete nějak formu třeba zrcadla, tak vidíte, Prostě to zatavené tělo vypadá v kdyby se znovu nabírali tuky. Prostě unavený, zatažený vodou, nulová žilnatost, taký měkký svaly na pohled, tak úplně letargický tělo. Tak to prostě je jako... To mě každý ráno, když vylezu z tým zase letargie, ty vole. To jsem, to jsem tomu zas nic nedal. Dobrý, to jsme zase skončili dlouho u jednoho malého tématu. A... ale důležitý. Důležitý, Protože jo, a... jako já znám, ty, ty chytrý sportovci mají jedno krásný pořekadlo. Že přetrénovat se umí každý debil. To je pravda. ano. Pak tu máme, jak se sestavit trénink. To je... to je tvoje. Já to tak nemám rád tohle. <laughs> <laughs> ne, prostě... Tak Jirko, pojď se na mě. No, tak vím, co řekneš, hovna, ne. když neubledeš, dobrý, tak, tak, vemem někoho jiného. Ne, prostě jak si sestavit trénink, to není, to není prostě na jedno video. Nebo na to, abych udělali po sekci chápu. v tomhle videu. Ale tak pojďme říct všeobecně. Lidi naběhnou a začnou se protahovat. Protože si někde přečetli, že musí ano. začít stretchingem, že jo. A nebo skáčou na orbitreku nebo něco. Takže Zkus spíš jako za mě dát tu strukturu toho tréninku od začátku do konce, jak by to mělo vypadat. Ať už jsi profík, nejsi profík, prostě musíš něco udělat jako a pre A to se mi dělá prostě těžce, vůbec... protože těch systémů je tolik a já zrovna jsem jeden propagátor toho, že to, co dělá prostě 90%, to vám každý doporučí, tak já říkám, že to je nesmysl a nemusí to tak být. Tak řekni svůj úhel pohledu na to, jak si myslíš, že by to ta, ta Tam, kostra, ta struktura toho tréninku za tebe měla vypadat. Musíš mít jasně daný plán, čeho chceš dosáhnout, dejme tomu, jo? Vím, že chci... Dobře, bavíme se o budování svalových motě, takže... Uh, jak ty říkáš, nejsem zastáncem stretchingu před tréninkem. No to já jsem to říkal jako úsměvnou, protože no, to jako, nej, to jako nejlíp si něco urvat je, je se protahovat studený sval. Je, je šikovný se zařád, Říkám, je šikovný, že já bych to dělal. Ale můžete jít 50 minut na kolo. Nedělejte, prosím vás, hodinu kardio před celým tréninkem. To bych. Na no tohle jsem dej... Já myslím, že tohle mám za sebou už dávno. Peťo. To to přece nikdo nemůže jako ještě dělat tohle. No, si dá hodinu. Já jsem si kardio. to myslel, a ke mně se teď dostává tolik lidí, kteří se mě na to ptají. Říká, já jdu, teda dám si ještě 40 minut kardio a říkám, ne. A oni, já myslel jsem, že tohle už mám vyřešený. Ale jako Třeba to beru jako předvyčerpání. Jo, ne. Takže prosím vás, takže ne, potřebujete silový na silovou práci. Ale počkej, ty jsi tam zapomněl ten společenský aspekt. Oni si jdou pokecat například. Je tak, ano. Dobrý, jo. ale dejme tomu, že si nejdou pokecat. Vždycky je dobrý, když si dáte pás, kolo, cokoliv, si klidně rozehřejte 50 minut, ať se prostě rozžene krev po těle. Ty svaly jsou... Rozdejchat elastický víc, ta krev proudí, takže to prostě se ta prokrom začíná být víc. Jenom, A pardon, ne... zmíním, jednu je důležitý dýchat, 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 protože vytvářím oxid dusnatý, nemusím užívat možná ten předtréninkový nakopávač, to až později, ale stačí jenom, když to dobře rozdýchám nosem, ten oxid dusnatý vytvořím, dojde k vazodilataci, že ho, k krásnému prokrvení, Těla zároveň si tím dechem při tom rozcvičení dokážou navodit trošku takový to, ten spalovací režim toho těla, to zná nakopnu ho do toho, do toho, jak to může, pracovního, pracovního módu. To zná jako za mě tahle ta fáze docela důležitá, nepodceňovat, když vidím, jak si někdo fakt sedne na ten rotopet a teď tam. Hele, tady tohle by byla taky jako polemika, že tohle skoro nikdo nedělá. víš, co, máš pravdu v tom, co říkáš, já s tím souhlasím, ale skoro nikdo, včetně mě, tohle nedělá a ty výsledky má tak jako tak. Takže já bych tomu, já prostě, i když to je důležité, já tomu jako ani z logiky věci, já tomu nemůžu říct, tu přitíst, jako že to je velice zásadní, protože většina lidí prostě má výsledky, aniž by tohle to vědomě dělala. Jo. Ale chápu, jak to myslíš. Je to správně. A já vím, že to je správně, ale já to nedělám, mý klienti je to nedělají. Dobře. Ale, Ale je to dobře. jo, takže není to není to ukázat, uh, toho, že takhle je tam tožk, trošičku já to beru zase z trošku jiného úhlu pohledu, že tam mám tu sílu i tu dynamiku a, a tak dále, a bez toho dokonalého rozehřátí svalů a prokrvení svalů, tu dynamiku prostě dělat nemůžeš. To je dynamiku ne, a tu sí, silovou to... dynamiku a tak dále, to to, to nejde, že jo. Zeptej se jakýkoliv boxera, kdyby se na To pod něco to, tam tak tam potřebuješ tak. Když jo, ale chodil... třišky, my jsme vlastně jenom u budování svalu. My jsme jenom u budování svalů. já jsem zase Samozřejmě, když jsem chodil k Márovi na box, na kdyby se to ne... Nerostol, nerostách, nevuzeroval mě tam nejdřív 10-15 minut, tak si utrnu něco. Že vlastně, když já jsem před těma 30 lety, tak tam ta rozcvička byla o tom, že si vzal tu osu, pak si s ní s tím se rozmával, že jo? pak si tam hodil 10 kg, 20 kg, pak 50 a pak už, pak už jsi jel. To byla celá rozcvička, že jo? to bylo všechno. To je moje rozcvička. No, no, no. A je faktem to, že, a je faktem to, že to šlo, no. To, to, je pravda, no. Dobře, dobře. Takže, ale zase... Jiří, bod má Jiří. Ne, je to, je to diskuze, a jenom aspoň lidi vidí, že my nejsme na něčem dohodnutí, jenom prostě. My dva, já, já jenom líby. jsem takový, že nerad, jakoby říkám něco, co stejně já sám nedělám, že by to byla jako svatá no. pravda, protože ty výsledky jsou i bez toho. Ale pravdu má, že nemůžete jít prostě studený dělat efektivní sérii. To prostě já myslím, naze. že studený nemůžeš dělat už nic. <laughs> Dobře, to už je. <laughs> Takže jenom, aby jsme pokročili, ano, prostě aktivujte ty svaly přípravnýma, aktivačníma sériema, má i když děláte tyhle série, nebo a to chci říct, když cvičíte cviky efektivně, dostatečně kvalitně a v plném rozsahu pohybu, kde kontrolujete zátěž, nepotřebujete dělat stretching. Ten cvik sám o sobě prostě stretching vytváří. Takže to je aspoň můj názor a už jsem se s tím setkali u mnoha trenérů, který fakt se věnují těmhle těm prvkům. Já myslím, a... že jako dělat stretching na začátku, že to už jako zmizelo, že to už se ještě jako taky ne, používal. ale no, víš, jak to je. Takže tak, a teď jako jak sestavit trénink. Samozřejmě schéma tréninku může být různý. Můžeme se tady bavit o kulturistickém splitu, rozdělení po jednotlivých partích, můžeme se bavit o splitu prostě toho jeden tlakový den, spodek, vršek, full body. Těžko říct, každý samozřejmě je to i podle toho, jak je trénovaný ten jedinec, ale když třeba začínáte, jdete třikrát v týdnu, tak prostě se dáte full body, to znamená, dáte si třeba od jednoho cviku na tu hlavní pracovní partii těch velkých svalů, jako jsou záda, prsa, ramena, hamstringy, kvadricepsy. Říkám to v rychlosti, jenom. Ale já to beru, to, to jako, Říkám to stejný, proto... Jako kdyby někdo mi řekl, hledej mi jí, jako jídelníček na objem, že? No. To je to, já chápu, že se z toho stejně urodivý, jako já bych asi taky tady jako vykal, no to musíte mít tam všechno, že a to záleží a, a teda. to nejde říct, jako chápu, že tohle, Tohle nejde říct, ani nejde říct ta pracovní část, hlavně jak by měla být dlouhá že u každého člověka, je to trošku jinak, někdo má rád ty tréninky delší, s většíma pauzama, těžší váhy, někdo z toho, já bych se třeba posral, když to, si pam, to vím, že když jako něco taky jako chodit tam mezi těma strojema, tak strašně nebaví. Ale já bych, jenom bych, bych, tomu spíš, jak si stavit ten řekl, ty specifika toho, jak by měl vypadat kvalitní trénink, než jo, jak. Jo, jo, jo by ty, ty, body, které by za mě měl splňovat. A to je cvičit v dostatečném rozsahu pohybu, to znamená neskracovat si ty svaly, nedávat si zbytečně takový zátěžek, který nezvládnu kontrolovat v plném rozsahu pohybu. To znamená mít pohyb plně pod kontrolou. Ano. A mi to někde neujíždělo, neulítávalo a teda. Prostě pohupě nebo jaký cheating. Uh, já pro něj nevidím prostě prostor pro nějaký trénovaný jedince budiš, který už jsou nikde to a i tak já jsem trénovaný leta letocí cheating. Za mě ne. Za mě ne. Je to prostě a jako i a ten cheating musíš mít pod A nebo mít cheating totálně pod Ale to je prostě pro vás. To znamená, ještě by se vrátil vědět, co cvičíte, jakou partii cvičíte, za jakým účelem ji cvičíte, to znamená, jestli chcete vnější část kvadricepsu nebo vnitřní část kvadricepsu, jestli chcete mít vrcholek bicepsu nebo jestli chcete brachiály, sluboký svalpažní a takovéhle věci. Vždycky vědět, když nějaký, protože spoustu lidí to neví, co o nějaký cvik, ale vůbec neví vlastně, protože to holky třeba mají je... cvičíme ruce a cvičíme nohy. spoustu lidí. Já bych řekl, že 95% lidí bere, že tady tohle jdu cvičit biceps, tady zezadu jdu cvičit triceps, pak nohy ze mm. zezadu, ale jako to je všechno, jako to, co ty tady teď říkáš, to rozdělení, že vlastně z těch svalů je tam mraky a možná na všechno jsou specifický cviky, tak to, to je už ta vyšší dívčí, že jo, tady u toho. A navíc, jako pak, teď bez urážky, ale holky to mají rozdělený, že tohle celo, tohle jsou ruce. Když točím tohle, tak jsou to ruce. Holky neříkají vršek, máme ruce. To je moje, jakoby, zkušenost často, jo, takže a pak mají nohy. Aha. Takže jenom tohle vidět, jak jsme to řekli. Se kojí rukama. <laughs> vidět, co cvičím, za jakým účelem to cvičím, vědět, že cvičím v plném rozsahu pohybu, kontrolu váhu, teda od té kontrakce po protažení, vědět, že prostě aktivační série slouží k tomu, abych propojil funkci hlavy s tělem, abych se naučil ten pohybový moment toho těla, jak to vypadá, že ta aktivační série slouží na rozehřátí, na prokrvení, proto dostat ten pohybový vzorec prostě do hlavy. Jo? Abyste věděli, že když už půjdete na tu hlavní pracovní sérii, která by vždycky měla být cvičená na 90 až 100 v uvozovkách a 100, a 100 jo. Víme o tom, kolik těch, kolik, těch, pracovních sérií třeba ty máš? Jednu. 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 To znamená, v rámci partie, když děláš biceps, máš jednu pracovní sérii, která je... cviku třeba. Tak. Když mám tři cviky třeba, tak tři pracovní Ale je tam série. vždycky jenom jedna pracovní. V tom konkrétním cviku je vždycky jedna pracovní Ne vždycky, sérii. ale z 90. 90, ano. který se postupně dostane. A po ní něco ještě je. To znamená, udělám tu sérii na těch 100% v tom cviku. Jedeš ještě pak nějakou další, jako uvolňovací, nebo už to necháš být těch 100% byl strop a jdu od toho. Tam, no, tam záleží, jakoby, co jedu. Prostě dám příklad. E, tam jde ještě o to, že ta moje pracovní série je sice jedna, ale je většinou třeba ze třech segmentů. To znamená, já třeba jedu sérii do vyčerpání, co udělám tam příklad, já nevím, kdyby šel na zep, třeba, já nevím, 100 kg, no. Já třeba, že bych se lehával už u devátého, a odložím tam příklad 15 vteřin, dám pauzu 20, znova s tou váhou zkusím, co jde, no. znova 15 vteřin, abych doplnil malinko ATP jenom, a znova. Takže to je to jedna série, ale vlastně třeba ze tří nebo ze čtyř segmentů. A v tom segmentu ještě může být, že to toto schazují, tu váhu. Takže mm -hmm. jo, já si jo, jo, jo. Ano, ano. Ta jedna série by měla být fakt tak poctivá, že když se dobře, prostě. když cítí tak. dobře. Ale jdeš na plech s valem, ne centrální nervový systémem. To je to, co se snažíme jako... To být činkou na zádech, no. na plech. S jo, scénu, no. řepu to udělat nemůžeš, ale dávám no. příklad. Netrénu, jo, to bych chtěl další aspekt, aspekt, je prostě nevyčerpávat centrální nervový systém, ale ten daný sval. Takže to, jestli máte trenéra, který mu jde o to, abyste se pozvraceli během tréninku, tak je to prostě jenom pro jeho ego, že vás dokáže zničit, ale co se asi odehrává v tom těle, který už je v katabolických procesech, jenom cvičením na to, když pak ještě jdete zvracet. Může se to stát nedopatřením, protože jsou lidi, kteří prostě nohy nezvládají trénovat a stačí jim prostě udělat 20 cviky Ale neměl by to nikdy být váš systém tréninku snažit se pozvracet nebo trénovat tak, že už prostě to žaludek nedává. To je prostě hloupost. Takže vždycky nechat selhat ten daný sval, který pracuje. Říkám to srozumitelně nějak. Jo, jo, velmi, jo. velmi. Což možná si pro spoustu lidí vlastně řek jako něco docela zásadního, protože já znám spoustu lidí, kteří jako řeknou, "Ale když mi není blbě na tréninku, tak to vlastně nebyl trénink. Jo. Což je druhá věc, pocení po Lidi říkají, pokud se nepotíte, ne, ne, to efektivně já se třeba při nikdo nikdy nepotím, nebo minimálně. Pán je <laughs> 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 uh, uh, Další, co bychom mohli v dnešní době říct. Netočte si každou sérii na telefon, nefojte se mezi sériemi pořád. No to. to je. To je prostě dnešní doba. Prostě všichni se natáčí. Trenéři natáčí své klienty v jejich hodině, což prostě z toho úplně rostu. Máš se věnovat a klientů. proč se to dělá? No je to reklama nějaká asi, nebo já nevím. To, že ještě natáčí svý klient, tak cvičí úplně k ničemu technicky, to už je druhá věc. Jo? Ale pak už to dělají všichni, takže dneska mladí přijdou cvičí, do toho si natáčí na telefon všechny celé ale jako věci. Samozřejmě já to chápu, protože tohle to se dělá i ve vrcholovém sportu, ale děláš to proto, aby si rozebral ten pohyb potom. Že? Jo? A řekl, hele, tohle nepověd. to tady, tady je potřeba malinka to doladit, udělat jinak, natáhnout krok, zkrátit krok, že jo? tady jdeš moc přes patu a tedy tom, tomu jako rozumím, ale jakože si to ten dotyčný pak třeba dá na, na Insta no, ano. někam Cistě, a to, ukáže a všem ukáže, že byl. To jsem zažil u otužování. Přišla taková skupinka fešáků, vrvali jak na lesy, teď jako hulákali, jak se jim do té vody ne, nechce, teď tam teda pak stáli asi 5 minut po, po, po ty lítka v té vodě, takhle držel ten mobil v ruce, pak do té vody za strašného řevu v letě udělal blik, blik, blik a byl venku. Neodaluj se běži... od toho, jo. Cože? stane se řováno. Já ne, mám slíbenou krabičku. Ne, <laughs> takže do bambule. Já, já, tím nechci furt jakoby zdržovat. Ale které zabe rodit? Bacha. Ty videa, kterými děláme, které natáčíme, to znamená, když dělám nějaký tréninkový videa, tak můžete se tím inspirovat. Já nechci si hrát na to, že vím všechno, ale prostě proto ty tréninky točíme. Jsou tam různý, tren splity tréninku, který dělám já, který dělají běžní lidi. Je jich tam několik na výběr samozřejmě, takže vždycky není asi nic jednoduššího, než si to máte to zadarmo, pustit si to video, zkouknout to, nebo si naopak vymyslet sám trénink z těch aspektů, ale máme tam zásobníky cviků, kde provádím jednotlivý cviky a vysvětluju, řekl bych v uvozovkách, jak pro malé děti, prostě takový ty základy. A pokud někdo skutečně chce, tak se prostě jakoby, ty cviky z toho dají naučit. Jo, takže to je asi, Protože já fakt já tady o tom melu, ale jak se trénink tréninky, fakt jako třeba na tři, na čtyři videa, to je jako. Já si myslím, že to stejně nejde. No, to je jako, to je, to je jak, jako, říct, jako hele, tak tady vytvoříme ideální dílníček na hublou. No, to, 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 to nejde, to je, že já tady píšu do těch médií, že jo, něco, takže vždycky se snažím vysvětlit, hele, je to inspirativní je to prostě zkuste si z toho vzít nějaký příklad, pokud to budete tupě kopírovat, tak vás tady můžeme rozjít do Gaussovy křivky, kterým to bude fungovat a kterým prostě to nepřinese vůbec nic. Takže přesně chápu, co, co tím Jirka chce říct. Prostě to, je, to, to nejde. Prostě dostat do videa na to, jak udělat ideální stravování a ideální trénink pro to, abych narůstal na váze. To možná v roce 1990 by jsme na tom se strašně zbohatli, protože to nikdo v té době ne, ne, jak si nevydával a, a zároveň by to nikdo nerozporoval, protože ty zkušenosti tady žádný nebyly. Ale dneska se ví, že těch věcí je tolik, že to rozhodně nejde natočit tady během hodinového videa na téma, jak si vybudovat svalovou hmotu. Hlavně už jsme jako dlouhý, tak nechceme lidi tím. Já bych to bych chtěl, V podstatě tady tyhle tu věc bych uzavřel, že musíš makat. Makat, makat, musíš se dobře najíst a musíš si odpočinout. Jak. A pak to roste. To je ten základní... V podstatě je to je toho... ale... Ano, je to velmi, velmi jednoduchý. A v každý pohádce to je pod heslem bez práce nejsou koláče. Ale bez koláčů ani tu práci neuděláš, takže i jíst se musí. Tak. A ještě k tomu cvičení tady je otázka, jestli můžu dělat kardio, když chtějí nabírat. Pokud je to přiměřený, no. naopak jako někdo používá i kardio k tomu, že má trochu větší hlad a líp mu, mu stimulé pak jako pocit hladu, ale ve finále jsem četl i nějaký studie, a už nevím, jaký je otázka, jo, že prostě kardio po tréninku i jako navyšuje prostě šanci jako vybudovat nějaký svaly. Ale bavíme se o kardio, že půjdete po silovém tréninku prostě hodinu, hodinu a půl šlapat, jako na... to zase ne. Jo. Zase bych ale jako není... když půjdeš, tak o to víc budeš potřebovat času na regeneraci, druhý den na trénink na silový. Druhou... těžký nepůjdeš. Prostě. Na druhou stranu je potřeba to srdce, nebo dobrý to srdce trénovat celý v obě komory, takže jak trénink, tak prostě silový trénink prostě ze zdravotního hlediska je prostě skvělý. A když půjdete třikrát týdně na půl hodiny si dát pás, tak rozhodně vám to nezatí jako zbudování svalů spolu tačíme dlouho. <laughs> ty vole, zdravotní aspekt, Jirka. <laughs> já, jsou tu vlivy, no, nějaký hmm. Uh, takže my jsme se asi rozkecali až extrémně moc, ale už není, radši k tomu jakoby, skončíme, uděláme si nějaký dodatkový video. Který... Jdeme hod... <laughs> Dáme v oběd, uděláme dodatkový video, Tady jsme vám řekli jakoby strukturu prostě zhruba, jaký jíst, jak cvičit, nebo ty zásady toho. A do dalšího videa si necháme ty doplňky z nějaký nějaké dodatkové otázky, co tady máme, bychom udělali v dalším videu, protože už jsme fakt dlouhý. Už zase kecáme jedno přes druhý. Takže ano, začíná na mě jít spaní, je to dlouhý. Je to dlouhý. Tak jo, mějte se fajn, kdyby vás něco ještě napadlo, ohledně toho napište to do komentářů a pokud to budou nějaké vhodné otázky, můžeme když tak zakomponovat i do toho dalšího videa.